Během první světové války zahynuli ve vodách Lamanšského průlivu. Byli z jeho afrického domorodého pracovního kontingentu. Stovky vojáků. Co se sakra děje? Narazili do nás. Bavíme se tu o polovině lidí, kteří byli na Titaniku. Při smrtící srážce dvou lodí. Daro byla velká nákladní loď téměř třikrát větší než SS Mendy. Když se loď potápila, tak proč se Daro nezastavila? Proč vlastně nepomohla? Potopení lodě SS Mendy. V pondělí v 21 hodin na CS History.